Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude po hodně dlouhé době haul. A dneska to nebude jenom taky ledajaký haul, protože mi přijde, jak kdyby byly Vánoce. Předem se omlouvám teda za můj hlas, trošičku mě bolí v krku. Není to úplně nejlepší, ale už si myslím, že to je lepší než třeba včera, když jsem byla ve škole, jak jsem mluvila, to jsem skoro nemluvila. Takže bez dalšího kecávání půjdeme na to. Mám tady několik sekcí, kosmetika, jídlo, elektronika, oblečení, notýsky a takhle jako takový ty kancelářské blbůstky. A vůbec nevím, čím první začneme, tak bych dala jako první klidně jako potraviny. Zkusím to tady nějak jako, tady jak máte tu lištičku, tak tam dá vždycky jako časy, pokud vás třeba zajímá jenom elektronika, jenom kosmetika nebo jenom oblečení a tak, tak abyste se to mohli tak přeskočit. A první začneme teda jídlem. Je to teda všechno z MyProtein, kde jsem dělala velkou objednávku a objednala jsem si teda instantní ovesné vločky. Já si z toho dělám většinou lívance, případně pak nebo velký lívanec a nejčastěji, asi úplně nejčastěji makejk. Teď mám dole ještě tvaroh, jak si dělám takový ty malinký, takový ty knedlíčky, kde uprostřed je borůvka, tak dole mám ještě tvaroh, takže to si budu muset ještě udělat, to si možná udělám dneska ke sváče. A ještě to mám Thermix, takže to musím využít a to většinou taky používám tohle. Kdyby vás zajímal recept, tak recept najdete u mě na Instagramu, už jsem ho tam dávala dřív, ale furt by tam měl pej, nebo v nějakém YouTube videu. Tohle je, myslím si, že novinka, je to Cream of Rice. A vůbec nevím, jako nějaká kremová rýže, vůbec nevím, co to je. Ale mělo by to být, předpokládám, jako nějaký rýžový puding. Jsem strašně zvědavá, jak to bude chutnat. Je to napsáno česky, jemně mletá mouka z bílé rýže ke smíchání bez příchutě. Použití do misky nalijte 100 ml vroucí vody, poté přidejte 2 odměrky kremové rýže a nechejte je zcela ponařit. Počkejte 60 sekund a pokud zamíchejte, ohřejte 30 sekund mikrovlnné troubě a poté zamíchejte. Opakujte, dokud nedosáhnete požadované hustoty. Takže na tohle jsem fakt zvědavá, protože si myslím, že to bude buď to bude dobrý, anebo to nebude dobrý. Ale i tak jsem zvědavá, myslím si, že to má kilo, je to kilo, ale je hustý, že to je takový lehoučký a moc tam toho není, ale jsem strašně zvědavá, jaký to bude, protože tohle jsem nikdy neměla a myslím, že to tam právě byla novinka, nevím, jestli to tam ještě je, ale jsem na to právě že hodně zvědavá. Pak jsem si objednala protein, a to teda strawberry cream, myslím si, že to je jahodová pěna nebo nějak něco, jahodová, něco se to jmenuje v češtině, jo tady. Jahody se smetanou a se sladidlem. Tohle to myslím, že je právě můj oblíbený, docela sladký jako protein. A já většinou si dávám teda spikulos, anebo spikulos, takže skořicový šnek, anebo takový ty lotusky. Myslím, že to jsou spikulos a tam to je cinnamon danish. To jsou moje top 2. Jinak takový ty ovocný moc jako úplně nemusím, že mi přijde, že tam je prostě cedit, jsou tam ty umělá sladidla. Další, co jsem objednala, tak jsou teda tady ty jakoby wannabe, jak se tomu říká, Kinder Bueno, myslím, že to je Kinder Bueno. Mám, co to teda minule chutnalo, takže jsem ji objednala teda takhle tyhle ty tyčinky. Další, co tady mám, tak to už je pro mě, to mi nikdo nesní, protože jako datlový věcičky nechutnají a já nechápu proč, protože ty datlový kuličky jsou strašně dobrý. Je tam teda 12 pytlíčků, v každém je myslím 5 nebo 6 tady těch kuliček, jsou to teda z datlí a pak tady to je z příchutí salted caramel. Já si myslím, já je tam snad objednávám nejvíc ze všech, protože si tam mají s arašidovým máslem, to jsou ještě mnohem lepší a máte takhle prostě malinký pytlíček, má to 150 kalorií, ten 150, ten s arašidovýma kouskama má 180 kalorií, myslím, a je to prostě strašně dobrý. Já nevím proč, ale možná, že jsem jediná, co má ráda takový ty datle a tady to, nebo určitě nejsem jediná, ale myslím si, že málo kdo to má prostě rád, ani mamka to nechtěla ochutnat nikdo, takže jako je jich smůla, protože to je strašně dobrý a myslím si, že to je mnohem lepší, než když si dáte něco s hodně cukrem, protože tohle je sladký i tak a není to takový ten cukr, jakože cukr. Tohle by bylo teda všechno ze sekce jídlo. A já bych se rovnou od MyProtein přesunula ještě na oblečení, protože jsem si tam objednala dvě věci, možná tři dokonce, tady koukám. Aha, tak dokonce tři. Jednu jsem ještě neotevřela. Tady to, ještě tady mám někde, ano, tady. Tohle je MyProtein Women's No VPL Bra. Nevím, no, ale tady ta podprsenka je úplně skvělá v tom, že nemá zdůrazňuji, překřížená záda. Je to první podprsenka, co mám od MyProtein a nemá překřížená záda. Vypadá teda takto, tady má takhle logo, na zádech má logo a právě se mi strašně líbí v tom, že nemá překřížená záda, už to říkám po několikáté. Má takový hodně slabý materiál, nemá žádný vycpávky, tady je taková jenom slabá guma, takže to není úplně taková ta širší guma. Zezadu je taková silnější, takže kdyby tady ta guma byla i zepředu, tak bych byla asi jako šťastnější, protože tady to je taková divná, vždycky se to tam tak nějak divně skroutí a tady ten materiál takový, jakože to tam je takový hodně natáhlý, zatímco tady ten zezadu je mnohem lepší, ale nosím ji docela často a mám ji fakt jakože ráda, protože
nemám však křížená záda, takže si to můžete vzít potílko, jakkoliv. Další, co jsem tam jako našla, a objednala jsem si, protože opět nemá překřížená záda, můžete mi to teď počítat a napsat do komentářů schválně, kolik já to řeknu, tak je tato. Ta se jmenuje My Protein Women's Composure Seamless V-neck Bralette. Mám teda nějakou barvu mauve. Mám všechno teda velikost S, ale mám se za mojí výslovnost, ale já ty názvy prostě neumím přečíst. Ale vypadá teda takto a je fakt krásná. Tady tam má hlavně příjemný materiál, ještě jsem ji teda neměla na sobě, ale fakt se mi líbí a už se těším, až si ji vezmu. Úplně si představuji, jako já kdyby dělala jogu, tak nosím tohleto a vypadá to tak krásně. Takže to byla tato podprsenka a jdeme se kouknout na tohle, protože tam mám jeden topík, který jsem si objednala. Já jsem tam chtěla teda natočit výzvu na říjen, teda na listopad, na YouTube, a nějak jsem na to úplně zapomněla, že to tam mám. Takže to vypadá teda takto. Objednala jsem si teda takovéto tílko, myslím si, že už mám nemám jiný materiál, ale už mám jakoby hodně podobný střihy, už asi dva nebo tři možná, ale má krásnou barvu a to by byl teda topík. Když už jsme u toho fitness, tak mám tu i takhle od Wolf Nation jeden set. Já jsem s nima teda nově teď navázala spolupráci a zaslala mi teda tady spodek a vršek. Já vám sem když tak dám takhle fotku, jak to vypadá na mě, i když jsem vám to teď ještě neukázala, tak abyste tady viděli. Já si myslím, že je to úplně nádherný. Musím říct, že ten materiál je prostě rozdílný. Je mnohem hezčí, přijde vám to takhle v hezkém pytlíčku. A kdybyste chtěli slevu, tak v dole v popisku videa budou, jak jsou tam všechny ty slevové kody. Ano, tam jsou všechny slevové kody, kdybyste ještě nikdo nevěděl. A nově tam přibude i slevový kód na Wolf Nation. Já jsem si to teda dneska zkoušela a musím říct, že ten materiál je fakt krásný, příjemný a moc se mi to líbí. Přišla mi teda takto podprsenka. Tentokrát se skříženýma zádama, aby bylo jasný, tak vypadá teda takto. A fakt ten materiál je prostě takový pevnější, příjemný, ale hlavně, co je nejdůležitější, pokud máte problém s vybíráním velikostí a My Protein má tu nevýhodu, že to zaslání zpět je takový zkomplikovanější a já jsem to teda nikdy nedělala a tady to máte, že prostě to řešíte v Česku, tak tady ten materiál je super v tom, že je fakt jako pružný. Tady, nevím, jestli to je u všech, ale předpokládám, že to bude u všech, tak je to prostě takový pružnější, protože i u těch produktů máte teda takto napsaný XS a S. Mám teda vršek XS a S a top spodek mám S/M. Ten materiál mi fakt přijde pružnější oproti My Protein, takže pokud si nejste úplně jistý, tak můžete zkusit tady to. A má to teda takhle hezky logo Wolf Nation a ta barva je úplně krásná. Já miluji tady tu fialovou. A pak tady je teda spodek, zase zezadu logo. Jsou teda dlouhý, tady mají ještě logo a myslím si, že lepší tohle to bude na té fotce, ale musím říct, že je to fakt nádherný, líbí se mi střih, líbí se mi detaily a nejvíc se mi líbí materiál a to, jak je to pružný, protože občas mám taky problém se nacpat i do normálních věcí, jelikož máte zrovna své dny, nevejdete se a je to takový, že potřebujete něco příjemného. Jdeme na poslední věc s oblečením, nevím. To dost právě nevím, jestli nazvu tupé oblečením. Myslím si, že teď si říkáte, co to jako je, jako nějaký pytel. Ale to je, dámy a pánové, to je ručník na vlasy. Mě ho doporučila ségra, mají tady napsané nějaký nabuaj, nevím. Vy si to totiž dáte takhle na hlavu, zamotáte takovouhle gumičku, jestli to tam je vidět, tak tady máte gumičku a vy si ji zaháknete takhle za ten knoflíček. A ono vám to bude takhle držet. Ale k tomu by byl tenhle ručníček. Je fakt úžasný, myslím si, že stál kolem 150 korun. A já ho teda využívám teď docela často. Ještě teda potřebuje vyprat, protože z něj padají takový ty malinký kousíčky, což není úplně nejlepší. Ale kdyby vás zajímalo, tak je to z Decathlonu. Tady vám takhle dám jenom tu cedulku, jestli byste si ho chtěli koupit a myslím si, že tam měli ještě baby blue, prostě je baby pink a ještě tam mají teda baby blue, takže se tak pokud vás zaujal, můžete kouknout a to by bylo vlastně ještě jedna věc. Ještě tady mám takového žabáčka, když si dělám svoji face care, tak tady mám takového žabáčka na hlavu, to jsem si objednávala teda z Shein, stalo to nevím 30 korun a objednala jsem si takhle žabáčka. To vám teda asi ukazovat nebudu úplně, protože to bych byla fakt jako už mega rozčepířená. Ale mám teda takhle ještě žabáčka. Já si teda myslím, že můžeme pokračovat a zůstala bych ještě tak nějak, jako ono už není oblečení, ale když se oblíkáte, tak si to jako vezmete na sebe. Začnu nejdřív tím, co mě bohužel zklamalo. Objednala jsem teda všechny tři věci ze Shein. Bohužel tento skřipeček byl pro mamku a přišel úplně zničený. Myslím si, že stál kolem 20 korun, ale mělo to být právě takto
tady nějak přidělaný, tady to nemělo vůbec spadnout a nějak se to úplně rozlepilo, měl to být takový hezký skřipec do vlasu, vypadal krásně, ale bohužel se rozpadl, takže jsem už nadšená, že už dneska to mám natočený a můžu ho vyhodit, protože ten mě bohužel zklamal. Pak teda přišla takhle už lépe zabalená kytička, všechno to teda přišlo v pytlíku, ale tady ta přišla mnohem lépe zabalená. A to jsem si objednala do vlasů, jak měde, tak jsem si říkala, že by to mohlo mečovat, ale tím, že už bude zima, tak ne úplně, jestli se to hodí. Tak je teda takto kytička, má to teda takhle skřipec a je takhle krásně růžová. A poslední, které už jsem měla asi dvakrát na sobě, tak je takovej to zlatý skřipec, jenom jestli to mi úplně vidět. Ale kdybych měla ukázat teda detail, tak vypadá teda takto a musím říct, že je opravdu krásný a nevím, co víc říct. Mě jako skřipce úplně jako moc nedrží, takže ho párkrát za den musím jako vyměnit, ale mě se líbilo strašně a já jako nosím všechny zlatý doplňky, tak jsem si říkala, že ho musím mít. I když ho musím několikrát přes den předělat, tak je fakt krásný a mám ho velice ráda. Další věc, co asi půjdeme rovnou, tak pokud jste viděli vlogísek, kdy jsem čekala se ségrou, nebo vlastně skoro sama, ale rozhodla jsem se, že si koupím nový iPad, ségra mě v tom supportla a já jsem teda jako říkala, že se ho nechci koupit. Já jsem měla jako tu vizi, že si koupím nový iPad a furt jsem si říkala, ale jako nechce se mi za ní dávat prostě tolik peněz, kolik jako stojí a ještě si k tomu koupit tušku a bůh ví co dalšího. Takže jsem si řekla, že si počkám a ségra nebo já pak jsme najednou objevili, že byla na Floře otevírala nový iStyle, tak jsem tam čekala frontu, byla jsem na 7, otevřela jsem 9. Pokud jste neviděli vlogísek, tak se na ně určitě mrkněte. A ti z vás, kteří už ho viděli, tak asi víte, co vám ukážu, a to je nový Apple. Teda nový Apple, nový iPad od Apple. Vystála jsem si frontu na iPad Air 5. generace 256 Wi-Fi. Je to teda ten Space Gray, jak můžete vidět, protože ta bílá tam zrovna nebyla, oni měli nějaký dočasný výpadek, nebo už dlouhodobější, nevím, co mi to ten pán přesně říkal. Ale musím říct, že nečekaně jsem fakt překvapená, protože ta černá se mi docela jako fakt líbí. Jako já jsem vždycky měla všechno mám bílý, i iPhone mám bílej, ale musím říct, že asi přejdu na černou, protože mi to přijde takový, že tam není moc vidět těch šmouk a hlavně zepředu se mi ten iPad mnohem líbí víc černý. Nebo takhle. iPhone má zepředu stejně černý ten display, takže možná proto je, proč se mi líbí teď najednou víc tohle, protože jsem zvyklá na to černý, než když máte bílý iPad zepředu i zezadu, takže to mám teda takhle Space Gray. No a proč jsem tam vlastně šla? Jako ten iPad nestál vůbec nějak levnějc, možná teď, co najdete cenu, tak stál úplně stejně, ale co k němu bylo za 1 korunu, byla tato Apple Pencil. Mám teda Apple Pencil 2. generace, myslím, že by to měla být, nevím, kde to teď úplně dohledám, ale je to prostě taková ta Apple Pencil, kterou jenom přilepíte tím magnetem a ona drží, nabíjí se a všechno. Tady vám teda můžu ukázat ten iPad, tady mám teda tušku a rovnou jsem se na to objednala sklíčko. Já mám teda sklíčko nalepený, musím si to tady vidět takhle trošičku. No a co jsem si k tomu ještě objednala, tak je ze Shein, jsem si objednala teda takto obal. Mám takový krásný s listama a je fakt krásný. Vypadá teda tak, to má krásný listy, má to krásnou barvu. Já jsem si původně říkala, že si koupím černý, ale pak jsem si říkala, je takový jako černý, zase všechno černý, takový nudný, tak si objednám hezké, aby to vypadalo jak sešit do školy. Musím říct, že jsem jako nadšená, vypadá to krásně. Jenom nevýhoda tohoto obalu, co jsem nečekala, tak je ta, že tu tušku, já myslím, jako, že to bude mít tu tušku tady na té straně. Wait a minute. Teď mi došlo, že abych to mohla vlastně, no i když to otočím, tak se ta tuška stejně nebude nabíjet, když bych to otočila. Ale právě, že ono to nabíjí z této strany, tady můžete vidět i, že to tady má, takže to je právě nevýhoda tohohle pouzdra jediná, že když si to chcete nabít, musíte to sundat, tady to chytnout na ten magnet a nabíjet, ale jinak je fakt krásný a jsem s ním velice spokojená. K tomu se teda váže i to sklíčko. Objednávala jsem si teda takhle na ten iPad 2022 sklíčko. Objednávala jsem si rovnou 2, protože nikdy nevíte, jestli se vám to zrovna blbě nenalepí. Sklíčko vypadá teda takto. Dostala jsem k tomu i takhle. Tady ty dva ubrousky. Takže to bych měla teda takto sklíčko. Když už jsme u toho Shinu, tak tady mám ještě 3 věcičky, co jsem si objednala. Objednala jsem si teda takto pitíčku, objednala jsem si průhledný obal. Má to teda takový ty jako špičatý rohy, trochu vystouplý. A je to, co jsem si všimla, že to má takový stříbrný tlačítko, že to má takovou stříbrnou ozdobu. A má to i právě takhle na tu čočku. To by byl teda obal. No ale protože Kačenka nemůže mít málo těch obalů, zjistila jsem, že už ani nemám, tak jsem si objednala opět s listama. Mám teda takhle a ten je trošičku tvrdší už z materiálu, ale co mi přijde zvláštní, je, že má takový
zvláštní tlačítka na té straně a je trošku jako tvrdší než ten plastový. Každopádně má takhle listíky, takže je on takový jako not matching, ale listíky a ten vypadá taky krásně. Co jsem si objednala jako poslední a jsem z toho velice nadšená, protože konečně můžu používat jiný pásek na hodinky, než tady ten, já nosím tady ten fialový. A on pak jako úplně nemečuje se všema barvama, co nosím, takže jsem si říkala, že si objednám takto černý. Objednala jsem si teda tento černý a musím říct, jakože je slabší rozhodně než tady ten. Tady ten má slabší jakoby ten proužek a tady ten má takový ty dírky kulatý, tady ten má nějaký jako válečky, ale když už si budete kupovat pásek, doporučuji právě, aby šel takto zastrčit pod to, protože mi přijde lepší, že vám to pak někde neplandá, drží to lépe, ale nejsem si jistá, jestli to je nejlepší pro tu ruku, protože občas nevím, jestli to tím, jak to utáhnu, ale že je to tam trošičku jako otlačený. Když už jsem teda byla, už jsem čekala tu frontu, tak tam měly i slavičky. Já vím, prostě Kačenka musí mít další věcičky. Oni tady vidí teda cena, ale byly na to teda, nevím, 30-40% možná slova. Tak mi mamka předčasně už ke svátku, protože mi teď začala škola, tak mi dala teda takto obal a takhle rovnou nabíječku. Funguje to na bázi MagSafe, myslím, že to je. Vy musíte mít buď mobil bez obalu a přichlípnete tam tu powerbanku. Jestliže chcete mít obal, tak musíte mít tohleto kolečko a ono se to takhle pomocí magnetu drží. Vidíte, takhle se to drží a zároveň to i nabíjí ten mobil. Není to úplně nejrychlejší, ale vydrží vám ta nabíječka jeden den, takže když za celý den vybijete ten mobil, tak je to furt lepší mít do zálohy a je podle mě pohodlnější si vzít tohle, než někde pak hledat zaprýt, kam to můžete strčit tu nabíječku, anebo prostě nemáte žádný kabel, máte jenom tady tu cihličku, je to lehký, takže i když to máte takhle v té ruce, tak necítíte takový rozdíl a jak říkám, ono to drží u sebe, je to úplně superový, takže to mám takhle ještě obal a tady tu powerbanku. Já bych teď teda zmínila tady dvě věci z papíru, co mám a jako poslední se pustíme do kosmetiky. Co jsem teda dostala v rámci spolupráce, tak je novinka od tam a zpět. Dostala jsem to teda takhle, protože to ukazuju v obojí. Dostala jsem to takhle jako v obalu, tenhle se vždycky posílá, je to strašně krásný, přijde to moc hezký, hlavně když to dáte někomu jako dárek. A jejich novinka je teda cestovatelský deník. Dostala jsem teda takhle v baby blue a tohle je krásná barva. Takhle tady máte i zezadu, jak máte mapičku, tak to pokračuje a vypadá to krásně, máte tady tu gumičku, to úplně se mi líbí. A takhle pak máte uvnitř. A uvnitř tady máte hromadu věcí, když tady otevřu třeba tady, zrovna máme, tak tady je Česká republika a můžete se tam zapisovat, kde jste byli, co chcete procestovat, bucket list. Pokud máte zapisování jako já, tak je to úplně boží, protože tady máte i třeba destinace, datum, s kým letíte, co se sebou, důležité doprava, ubytování, zhodnocení cesty, zážitky lidé, můžete si všechno zapsat, takže to je takovej další deník. A pokud máte rádi zapisování deníků, teda zapisování toho, kde jste byli, tak si myslím, že to je skvělý, buď jako dárek pro někoho, anebo když si to vy budete přát, tak je to takový hezký na vzpomínky, že si pak můžete projet, prolistovat, kde jste vlastně byli. No a když už nám teda začala ta škola, jak jsem tady zmiňovala, tak tady nemůžu samozřejmě nezmínit tuto nádhernou učebnici, nebo spíš cvičebnici. Je to teda teorie účetnictví s příklady. Říkala jsem si, že když už tady ukazuju všechno, co jsem si koupila, tak tady ta samozřejmě nesmí chybět, protože já jsem velký účetní, nebo velká účetní, velká účtařka. To jsem si teda koupila ještě tady teorie účetnictví příklady na cvika z účetnictví. A ta knížka má 130 stran, 132, což ne všechny jsou teda jako, že něco děláte, ale mám její prý mít vyplněnou celou na zkoušky. Takže já si myslím, že po půl roce, teď co budeme mít účetnictví, už budu úplně master na účetnictví, nebo aspoň tak, abych měla ty základy, proto je to teorie účetnictví, ale doufám, že už pak budu moct dělat něco v tom účetnictví, nebo že už se tam tak jako budu chápat takový ty základy a třeba i možná něco navíc. A jdeme teda na poslední věc, a to je kosmetika. A pak tady ještě nějaké vitamínky. Začala bych první vitamínama a to mám teda, ještě teď jsem to popletla a já už jsem jedno palení mám načnutý a jim ho a nevím který, takže to pak budu muset zase hledat. Nevadí. Koupila jsem si teda takhle v Dr. Max Biotin Plus, je tam teda zinek, křemík, je to teda doplněk stravy a pomáhá teda na vlasy, nechty a pokožku. Je to jedna tabletka denně, 60 tam máte a koupila jsem si 3, protože bylo 2+1 zdarma a já to stejně plánuju suplementovat, protože mi začaly teď trošičku víc vypadávat vlasy a trošičku jsem se zděsila. Tak jsem si rovnou teda takhle byla koupit 3. To byly teda vitamínky a jdeme na poslední věc a to je kosmetika.
První, co tu mám, tak je kozí mléko, posilující šampon pro suché, matné vlasy. Obsahuje teda keratin, je to od značky Žaj. Od značky Žaj tady budu mít ještě dvě věci. Vůbec se mě neptejte na nic, jak to funguje, proč mám tady ty věci, nic, já se tomu nevyznám. Pouze poslouchám to, co mi doporučila ségra. Další, co tu mám od značky Žaj, je kozí mléko, posilující kondicionér na vlasy, suché, matné. Je to zase s keratinem, tak to tady mám teda takhle i kondicionér. No a poslední, co tu mám, tak je maska na vlasy. Vypadá teda takto, ještě jsem ji neměla, už bych ji potřeba si dát na vlasy. Už mi ségra říkala, proč jsi jako ještě nedala tu masku, a já, no, já ještě čekám, než tady natočím haul. To by byly teda tři věci od Žeji. No a poslední, tak co mi doporučila ségra, že její oblíbený Maui, tak je tady ten čistící šampon. Teď kde to je? Pro slabé a křehké vlasy. Není to tady v češtině, každopádně je to z nějaký Bamboo Fibers Volume Boost šampon. Ještě jsem ho teda nepoužila, protože ten čistící se prej dává ne úplně po každý, ale je to teda takovejhle a má fakt jako krásný balení, si myslím. To byla teda poslední věc tohoto haulu. Já si myslím, že jsem vám ukázala úplně všechno. Připadám si fakt, jak kdyby byly Vánoce, protože takovýhle věci tady mám na Vánoce, ale Vánoce teprve budou, takže to si můžete těšit zase na co jsem stála k Vánocům. To už zabíháme úplně někam jinam. Tohle by byl teda celý haul. Já doufám, že se vám líbil. Pokud máte něco, cokoliv, chcete se tak, kde, odkud to bylo, kolik to cca stálo, nebo odkaz, nevím, cokoliv, teď koukám na ty věci, co by mě tak napadlo, tak mi můžete napsat určitě dolů do komentářů nebo do soukromé zprávy na mém Instagramu. Odkaz všechno najdete v popisku pod videem. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu určitě ráda, když dáte tomuto videu like. A pokud mě ještě neodebíráte, tak dole nezapomeňte kliknout tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u dalšího videa. Tak ahoj!